Sono fitte. No, co má? Co? Tady boku jsou takový destičky takhle na tejtom a ty jsou už omrždění. Kot už má v pohodě, ale ty destičky jsou v píči. No. Ty píči. Kot už je v pohodě. Ty tam taky budeš mít omrždění ty destičky. No budu, no. Mě se omrzí za takovou chvilku. Ale od té doby, co mám tohle kolo, tak jsem ani jednou nebrzdil, jakože že bych driftoval jako prase. A jdeme doprovodit kozla. Já nechám, hej, já si dám ty vlasy takhle. Já vypadám jak píče, že? Ne? Ale vypadám jak ženská. No, takže vypadám jak píče. Kum, stará vymna. Nechceme to vzít tady? No. Jedu v protisměru, jsme v Anglii, vole! Jo, jsme v Anglii. Anglicky, kurva. Hello, I'm 48 man from Somalia. I'm gay, but you have big dick. Unda tres. A že se připravit na stezku a jeden by zmi***. Ty pi***. A jsme furt v Anglii, jestli nevíte. Jo, všim jsem si. Ty vole. Co to máš tady naloženýho, ty vole, brácho? Je mu ulítla čepice. Je mu ulítla čepice. Je mu ulítla čepice. Ty seš kokos. Oni tady jeli fízlova. Aha. Ne? Aha, oni byli zašitý s***. Kdo ty? No, koloběžka to neustála, no. To krosíme, vole. Tak já taky ne. Tady odbočujem. Žádný auto, jedem. Hele, mrtvý pták. Jedem, vole. Jo. Pičo. Tady prava, ty pičo. Já myslím, že tady zatáčte vysat, ale jak měl to nejít. Kamu, my jsme jeli 32, víš o tom? Já jsem měl kopečka 34, jak ukazoval. Jo, to jsem jel možná, no. Ty pičo, já jsem si řekl, ty zatáčte vysat a my to tam ukoukneš, man. Tak, tady máme vláček, motoráček. Hej, ne, nepokrosíme to tady ze zhora. Okay. Jo. Jeď přede mnou, když se rozmrdáš, tak abych měl content. Ty vo... Na pi... Ty pič... Takhle, když pojedu. Nejsou. Nejsou? Teď jo. A takhle nejsou. Také nejsou. A takhle? Takhle jsou. Já se koukám na to, na ten display, co máš na hlavě. No? Dobře. Skokánek jako prase.
Tak spray. No. Tady máš? Kamá, tady mám ještě tu airsoftku. Tak se měj. Čus. Tak a my vyrážíme na cestu, máme 3 čárky, což je akorát si myslím. Jako by the way, všechny videa z GoPro, co vyjdou na můj YouTube kanál, nebo vyšly, nebo nevím jak to je, jestli tohle video je první, nebo poslední, nebo 90. Každopádně všechny byly natočeny v dnešek, za dnešní den, protože dneska mám půjčený GoPro 31. máje. A když už jsme tady u toho, když už jsme u toho, že tady mám GoPro, který celou dobu mluvím, a že není moje a že ho nechci rozjebat, tak ano, za tohle bych rád poděkoval Vlazovi nebo Vlazimirovi, říkejte mu, jak chcete. Kámo, jaká velká moucha. Říkejte mu, jak chcete, jeho Instagram máte v popisku všech těchto GoPro videí, protože on si to zaslouží, nejspíš mu to, nejspíš tady jeho Instač vyskočí i párkrát ve videích. No, takže jemu bych chtěl extrémně poděkovat. Zítra mu vracím GoPro, ale já si ho zítra ještě půjčím, protože zítra máme nějaký den dětí nebo něco takového, nějaký školní den, jo, že se projdem. Možná. Vždyť jsem měl tu 30, já koukám na ten tachometr, měl jsem 30. Fuck it.